Jiný kategorie, ale tady Jeepa. Ježiš, já nevím německy, ty příběhy. Já tě vidím, tady můžeš mluvit, udělal kolega v Kraslicích. Jeho jméno je Bender. Kolega Bender se jmenuje. Půlka, nějaký starší ročníček, tak. Necháme ho jen sem. Lisa nad Labem, auták je z roku 1960. Když vidíte káru, ve který se dějí slepice a to je jedno, jsou tam vejce nebo nejsou, dá se to dát do takového stavu. Tak, teďka přijede Tak, já tě zdravím, ahoj. Krásný pozdrav. Na to je pyšnej každý chlapce pod kapotou. Občas i ženský, určitě nějaká dneska přijede. Měli jsme tady minulý rok jednu ďábelskou ženskou, která přijela taky s takovou pekelnou károu. Takže koho zajímají vnitřnosti tohoto ďábelského stroje, tak se pojďte mrknout. A já se zeptám teda, kolik to má koní? Já si myslím, že borce ještě uvidíme na sound testu. A máme tady další krásnou káru. Tak, máme tady dvojminutá 74 do. Zdravím tě. Žádný straník. Natura. Jak to rozbalil, tak, další krásná kára. Slečna dáma nám to řídí. Máme tady bůj. Takový žraločí čumák, pěknej to má. Je to hezký, Honzoj? Že jo. Líbil by se ti? Slušel by mě. Slušel by ti. Leckou by slušel, je to pěkný. Dobře, když mám ještě tady takhle u sebe, tak s tím čalouněním dneska to auto, těch vnitřností krásných tady a můžeme se rozloučit s touhletou krásnou dvojicí a s touhletou nádhernou károu a podíváme se zase něco dalšího. Já si myslím, přijedete za náma potom ještě na sound counter. To je dobrý, to je v pohodě. Tak, prosím o místo, děkujeme moc, těšíme se uvidíme s váma zase za rok. Děkuji za pokleskyně. Premiéra. Krásný. Tak, a teď tady máme zase další modernu. Mustangy. Tady je další pekelnej, taky moderná. 2012. A Tak, prosím vás, místečko, ať máme přejede ťápotky. Jo, opatrně. Není to lehký, vypadá to pěkně. Moderná, vypadá pěkně. Tak, další. Další vymazlený, krásný kousek. A to je taky asi ten smysl, protože... Tak, tady máme další krásnou záležitost, jestli to je pravda, přijela z Dublaně. Pontiac Grand Prix z roku 1979. Tak, já si myslím, že to je docela překvapení a to je ďábelský. Tak, rock and roll, Too Young to Die. Nádhera, teď jsme se přesunuli úplně někam jinam. My jsme v propadlišti času se dostali za krásným Chevroletem. Rok 1927, přátelé, potles. Tam by vyjeli ve středu, ale krásný auto, krásný. Tak, teďka tady máme něco z Trnavy. Hezlo. Ahoj. Zdravím vás všetkých do Slovenska. Tak som prišiel takú klasičnú ukázal z 88. roku. Teda pôvodný motor to bol 2,5 liter, Corvette, tak som za trochu pohral 3 jednotku, ešte som si dal. Takže preto si...
Pontiac je pryč. Máme tady zase jedno takový elegantní, větší, pěkný New Yorker, Chrysler New Yorker. Ahoj, je to rok 1977, už jsme se viděli tady, určitě, že jo? Než vám jdem s jiným autem, tak jo, super. Co bys nám řekl třeba o tomto autě zajímavého? Je to nový miláček, taky máme. Je to trošku širší, takže pozor na nohy. Tak, tohle není o moc užší, to je tak podobný, takže ahoj, ahoj, pojďte k nám, tak výborně. Tak perfektní, ne? Tady to tolik nepálí, ne? A my jsme to objednali dneska, aby nám to občas. Pozor na tašku, pozor na nohy. Tak, on si myslel, že to je fronta do myčky, no tak já se ptám, příště to zařídíme, aby tady byly kočky nějaký s vodou, s pěnou a ze vším, co k tomu patří. Ahoj. Ty jsi taky mě povědomej.